Především přepni to. A dneska pro vás budeme mít kurz přebalování pro chlapy. Takže pánové, dávajte dobrý pozor. Nebo ne, já jsem neporodil, ale mám tady porozenýho Vencu Klemu. A Venca dělá 3měsíční dítě. Ano, mašičku hájí, ano, nožičky, ty jsi posranej komodu. Momentík, takže vašičku. Žádná plenka tam není. Důležitý je, abychom ho pořádně utřeli. Smrdí tě to. Ještě vašičku, neboj se, bundička se tak. Dobře, tak teď je důležitý, abyste správně uchopili plenu. Jak vole? Já to chci vidět. Počkej, vašičku, nezlob. Tak. Držím. Nahoru, kurva. No, vašičku, výborně. Ještě ti utřu tady, to. Teď je důležitý, aby, když je dítě spokojeně přebalený, abyste ho nakojili. Pojď, stávej. Pojď.